Ano, vidíte správně. Hello there, tady Hresford Stameruse. A vítejte u Subnautiky. Nádherné podmořské hry. Ale tu nemusím představovat, každý zná Subnautiku a zná její úžasný příběh, včetně hry Below Zero, kterou, pokud dohrajeme tady základní Subnautiku, si zahrajeme taky. A já momentálně koukal tady na studio, kde jsem minulý rok, přesně 10.5.2023, dneska je 12.5.2024, kdy tohle natáčím, neboli dva dny zpoždění a jeden rok od předchozího dílu. Jo, ale tentokrát začneme na novo. Pokud si říkáte, že ta Subnautika je nějaká rozsáhnutá, z důvodu, aby to šlo co nejplnulic, mám ji nastavenou na 1280 na 800. To znamená, že hra bude mít takovýhle filmový roztažení. A já si jenom zeslabím trošku. Ne, omezím, že pojezdu, ale takhle trošku zeslabím tu hlasitost. A my se do toho jdeme pustit. Hra, začít novou hru. A samozřejmě hardcore je kravina. Volná hra, ne. Ten mě nebaví. Survival, samozřejmě, že si zahrajem. A kreativ, hezky začneme od začátku. I s intrem, začátečnickou sekvencí. A rovnou se do toho vrhnem. Takže užijte si Subnautiku. Boom. Tahle Endra nikdy nezestárne, to je nádherný. Teďka ten zatracený panel. Od komunikace. A mám z toho prasklý sklo? Ne. A. Jedna z nejlepších soundtracků Subnautik. Proč to pořád hůří? No proto. Pedáčko. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the data bank for detailed survival advice. Good luck. Tak. A uděláme první výstup, ten tradiční, ale nejdřív jsme tady tohleto. A rovnou si mám tohleto a jedno tohleto. Já jsem zvyklý, tady si ukončím escapem. Ptáci. Tako ryby. Soundtrack. The Aurora suffered orbital pile failure. Cause unknown. Zero human life signs detected. Já. PDAčko mi chybělo. Tamhle ostrov. Tamhle druhej. Tamhle trubka. Tak jo. Jdeme do vody. Tohle mě chybělo. Já jsem se pro tyku nehrál strašně dlouho. Ňoink. Ňoink. Prepare. Neboli čumík v českém překladu. Stoj, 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 stoj. Ha, mám tě. Tam máme pot. Takže,
Co budeme potřebovat na začátek? Vápenec? Samozřejmě. Tamhle, kopr. Super. Dáme si dojdem pro tu, pro kytku. Vzduch. Titán. Tady máme stalkery. Tady nějaká krabička. Tamhle je sea glider. Ne, mobilní lodnice. Co se pak naskne? Gryfish, nebo ta měchýřka. Alien life forms may have unexpected applications. Toto. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. A poslední toto. A vracíme se zpátky a sůl si máme jednu. To máme na ryby. Tohle jim tady zatím nechám. Moje nejoblíbenější ryba. Tohle nikdy nesežeru. Nášivka. Nejhezčí stvoření. Tisíckrát za mě roztomilejší než roztomilka, kterou můžeme najít ve velký houbě, neboli v tom obrovském stroubu. Tady máme čumíka, který se přímo ke mně připlaval. Chtěl by... Uděláme základní vybavení. Tamhle jsou levitající ostrovy na tobach. Tamhle je hnedka jeden pode mnou, to se stává málo kdy. Tak. A, takže, uděláme si. Pití nepotřebujeme, jídlo nepotřebujeme. Potřebujeme tohle. Silikonová guma. Mazivo. Ploutve a... Ploutve, na který potřebujeme titán. Máme úplně jednoduše, boom. Standardní kyslíkovka. Skener, potřebujeme baterku, takže houbu. Teďka tady bude díryba, kterou pokusím se snažit chytnout, protože... Dokonce dvě potvory. Protože díryby mají... super, jedna. A druhá, super. Díryby mají totiž, je tady z těch ryb, asi největší jídlo vám dávají. To a... tak ne, králičí rejnoček. Ještě takový ty červený velký, co žijou dole v těch houbových biomech. Tam dole. Takový... ne, ty parazití, ty kousavky, ale ty druhý. Já teďka... Regi. Jo, Reginant. Jednoho krásného dne si uděláme na ně farmu. Baterka. Schod ho houbeček a jedi. Energetický článek se odejme. A máme skener. Tak, další důležitá věc. Konstruktor. A už to začíná. Už začínají ty těžké věci. Není mi drát. Elektrikářská se... jo, no už budu potřebovat. Ten se dělal. Jo, silikonová guma. Bum. Knif. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. Teďka vám do ruky a podívejte, co bude dělat. Knif. Jo, samozřejmě, joink hnedka. Uděláme si rybu. Uděláme si jídlo. Pečené, pečený čumík. No a když se podíváme na čumík. Výryba. Tak, a když se podíváme tady, tak jdeme dávat 21, čumík 30. Dobře, tak jsem se trošku přeřekl. Já měl za to, že čumík dávám nejmíň, nebo společně s Gary Fish, s měchýřovkou, s touhletou. Tak jsi mi chytl prostě. A moje nejblbější činnost. Skener na trojku. Říkám skener na trojku. Nemačky tě neskyp. Ano, jsou všichni pohodě. Korál. Výbušná houba. Proč to schoval? Tak. A vlastně Fkem, nebo Ečkem se tam nevíte. Co potřebuje? Dlouhá růra. Tohle je to nejhezčí.
oxygen. Jo, 30 sekund, ještě než to v pohodě. Zdrajek. Potřebujeme výčlenky hledat. Ale ne. A do prdele. Dobrý. Crash, bouchnul úplně tyhle. Byly netykavka. Zmenuji tyhle ty krasy. A tady tohle mám strašně rád. Škoda, že nejdou sebrat. Pavoučí oko, nebo co to jmenuje. Čumík. Ne, čluník. Dneska mi to... Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool. Blisten, houby. Houby, tam jsou k prdu teďka, hlavně jsou všude. Křemen, super. Nasko. Křemeny tady jsou dosti vzácné věci, mi vajíčko. To je na kreše. Křemen byl vždycky problém na to. Když si kávím. Tak. Ještě by se dáme sbírat materiálu na chvilku. Protože dneska to jako nečekejte, že se začnu stavit loď nebo něco. Tož, musíme to voskenovat nejde. Dřív začíná noc. A co potřebuji na konstruktory? Protože to bych tím chtěl začít. A to je dělání základny. Počítačí, že by dala se baterie. Stříbro. Skvělý. Tamhle, tohle využijem, tohle asi. Leviatan, hodnej naštěstí. Korál, ten si pak můžeme opistovat. Tady máme prděchovovačko. Což je, to je takový ten zelený pnus. Chtěla by ta lampičku. To je úplně zbytečná, ale jako tohle naučí se. A tamhle dole. Tamhle si dole, potom uděláme základnu. Podívejte se na toho krása, krasovce. Jau! Kousovky zatracený. Se mnou teďka vypadá prostě krásně, jak ve dne, tak v noci. Ale ten skybox teďka tamhle hoře, ta planeta, jo. To je kouzelný strašně. Nebo ten měsíc tamhle. Já se spíš netěším, až potkáme kamaráda Leviatana. Co bude? Jo, ne, na to se fakt těším. Kamarádíček malinka, ten takový příjemný na povídání. Opravátor si můžu udělat. Super. A uděláme si ho, protože opravíme si ty věci tady. Mačkám. Ano, tohle věc, co mě tak zabila, malé. Vymkneme si zprávy. Bordel uklidíme do toho dne. Takže, co si vám k sobě? Tohle to si vám k sobě, tohle to si vám k sobě. To nasučenek zatím nepotřebuji. Když je zábavný s ním cestovat, ale ne. Operátor tady můžeme nechat taky. No už budu potřebovat. Já se tu baterku. Co se dělá teda jak? Baterie a sklo. Tak, no sklo máme kvarc, baterka máme tohle. Zase ten skip.
To je takový zvyk jako prase. Suflo. Baterka se dělala. Houby. Nemám houby? Mám houby. Zas ten neskyp. Co si mohl mít do druhý skener? Jep. Ale přesně chci. Zasvítíme na nějakou rybu. Ale ne, Crash. Crashové, já je tak... A do prdele. Rovno zachránil. Ty vole, tak tady mě málem zabil. Dobře. Hajzl. Do prdele. Dobrý. To je nebezpečnecky, ne? 30 seconds. Jelej, dejchy na mě. Tak tohle potřebu. A dobrý to. Tohle mám taky rád, tuhle písničku. V Sabrotice není žádná písnička, co bych jako neměl rád. Ona byla nádherný ten soundtrack, prostě syntetický. Tohle další crash. A ťobnu. Vole. Příjemná ryba. Děkuju. No je to jen stalker. Ale, co to máme? Fragment laserové řezačky. Budem potřebovat na to, na ty vraky. Jedna ze tří. Materiál teďka nepotřebuji titán. Tamhle jsou ty krabice, teďka se to klesnem. Ještě ne pod 100 metrů. Protože pod 100 metrech se nám půjde vzduch úplně do háje. Můžu něco asi místnost. Nice. To si se nebylo. Na to pohodě. Jo. Ještě nemám karár. Podkový koš na jaderné odpady. This biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. Oxygen. Kurňa kyslík. Tohle není dobrý. Tohle vážně není dobrý. Ty vole. Ne. 20 metrů. 7, 5, 6, 5, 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 5. Jo. To má o vteřinu. Jsem se to nehlídal. Jak tam hledám ty věci. Žraloka nevidím. Písečňáka nevidím, co se je dobře v jednom případě, v druhém případě. Je. Tak tamhle. Asimot. Super. To je věc kabina. Já vím, kde jsem se všechno úplně, ale já tam se teďka chodit nechce. Protože radiace. Cí. Takový šrat. Co je ten potřebu dneska? Hele, monitorovací. Kurva kyslík. To bylo sol za rybu. Tamhle ložisko. Soli? To bylo Reggie. Zase vzduch. A to mám tu druhou flašku. No, tady to ještě ne... No, je to tady nebezpečný pro mě. Ještě. Kousek. Tak. No, jsem kousek od Aurory. Poplave na druhou stranu. Chce podívat. Vrátíme se k modulu. Jinak, jelikož je to první epizoda... Reboot celé série. Neboli první epizoda, tak udělám jednu věc,
A to, že tahle epizoda bude delší. Jej. Já jsem to původně teďka chtěl končit. Ale protáhnu to ještě o těch 10 minut, takže to bude mít půl hoďky. To je subnautika, je zábavná, ale ten backtracking je problém, protože... To je to nesebrali, ale dobře. What the fuck? Fast travel unlocked. OK. Po 100 metrů. Sice nebo 100 metrů, dobře. Ale ty vole, to bylo dobrý. To bylo úplně jednoduchý, držel jsem shift. Já jsem přišel na tak toho chcet. Do subnautiky dvojky vyšly teďka mod na letadlo. Já, jelikož to mám na Epiku, tak tahle verze se zdražení blbě moduje. Kdybych teď to chtěl namodovat. Jo. Super, zase tady tyhleto zóna. Rád bych našel to stříbro, ale... To se dá tak blbě. Přesně takovýhle chyskyních. Crash. Druhej. Poko. Tady potřebuji možná někde najít Stalkerův zub. Ale to je na zpevněný. Železo zpevněný sklo. Uha, tady je kostivka. Dejte sem. Stůl, tam je kopadu. Zase jsem 100 metrů. Ale tady bývají ty mozky koronálovy. Bohužel žádný nevidím, ale tamhle fragment. Já vím. Asi fakt udělám ještě tu větší. No mám už tu velkou na zádech. Ne, on standard. Tak si vrátíme, co to je. Mobilní hladinice. Jedna ze tří. Tamhle! Ne, musím chodit. Ale bych si to tady prohledal. Dej mi aspoň minutku. Tak, super. Co máme tady? No, zase mobil nějak. Tak aspoň máme, si udělám příští epizodu. Stoplotika je hra, kde za kamerou se moc se nevyplatí, volovo. Super. Se nevyplatí moc jako hrát za kamerou pro mě. Protože přijdete od tady ten průzkum o všechno, co prostě na chvíli nejdu. Ona se to pak... Co to je? Super. A zlato ještě k tomu. Někde byl ten mozek. Oxygen. Ne, v pohodě jsem. Malý hloubce. Ne, ten byl tam někde v prvili. I když malá hloubka, ale vidím se dobře. Kam je tady v té verzi? Jo, je tady uvolněn. No, na to bacha. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. To je dvojka. Přišla mi zpráva, to je od LifePodu. Tamhle je něco, to bude Seaglide, nebo to je mobilní? Řezačka. Doslova, tady je ta celá řezačka, ty vole. Dva za tři. Taká volvina. A je to na tři komponenty, ty. Tamhle je Reggie. Ale nejlepší ryba v celé hře na jídlo. Co vím. Tak. Dobře se nadechnout. Strašně daleko od toho půdu, půl kilometru.
na to, že to je náš druhý den doslova na téhle planetě. Tak jsme daleko jako prasu. Tam jsou zase leviatěni. Buď by to chtělo finále. Finále Seamota nebo něco. Ale stříbro má. To je jenom jedno. Majčko, píseš mi vyrovka. Piorák to rozrovná. Ale něco je vedle. Seamot, máme Seamot. Tada. Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome. Joj. Dungeon. Tam budou ty dlouhý chobotnice. Nebo takový ty mrchy hnusný růže. Můžeme se tam jít podívat? Můžem, ale... Proč ne, jdem tam. Jestli bych se rád vrátil domů, udělal si tu lepší nádrž. Musíme se tam dostat, aspoň pod minutu. Což je tak... Ne, tak. Já jsou tam červy. Oxygen efficiency decreased. Yeah. Fuj. Seek fluid intake. Doplňte kuti. No ty vole. Tohle je barbarský místo. Stabilizing. Fuj. Jsem já nejdu. 30 seconds. Ha, právě jsem chcípl. To je 150 metrů pod hladinou. Když by tady byl mozek, mozkáč, ale bohužel, 13 tady. Jau, turbolet, I'm gonna die. Ale vlastně se bornu domů. A co přijdu? Ha, vlastně o... Ne, o to stříbro ne! Uvědně o zlaté, ale o stříbro nechci. Fajn, naschvál, co chci bylo, jo, jako zlat bych to nahoru. A mě se nechci pavat domů. Poč. Jsem to bohužel jako fázer, jo. Dobrá. Tak já jsem přišel o všechno. A s touhle bombou se pro dnešek loučím. Tak jo, já děkuji, že jste sledovali první epizodu. A přeji krásný den. A uvidíme se u další epizody nebo u jiného videa s naším produkce. Čau.